Pane primátore, Lukáše by zajímalo, proč na mnoha zastávkách městské hromadné dopravy chybí přístřežky pro cestující, kdy v podstatě stát v dešti a čekat na autobus není asi pro nikoho nic příjemného. Myslíte si, že může s tímto město něco udělat? Tak samotný mobiliář z autobusových zastávek, ať už se jedná o přístřežky, odpadkové koše nebo lavičky, nejsou nějakou povinnou, normovanou nebo zákonnou součástí právě autobusových zastávek. Město Olomouc, které má velké množství autobusových zastávek, už historicky vlastně v rámci modernizace prověřuje, kde lze v rámci prostorového uspořádání, zejména existence a vedení inženýrských sítí, to znamená potenciálního nutnosti přístupu do země, zda v takovém místě lze tento mobiliář umisťovat a právě v rámci rekonstrukce, tam, kde to je možné, útvar hlavního architekta podle už dříve vybraného typu přístřežku, to znamená, to je taková ta jednoduchá rovná střížka se siluetou města, takovéto přístřežky doporučuje a následně jsou projektantem umisťovány. Ale právě nemožnost například bezpečného průchodu chodců, zachování bezbariérovosti nebo třeba také průjezdu úklidové komunální techniky v době, kdy se například chodníky sypou nebo se zametají a ten stroj by tam nebyl schopen bezpečně projet, tak se na mnoha místech vlastně ty zastávky ani nedají umístit. Tak není to věc, že bychom měli nějaký velký program, že bychom umisťovali plošně, ale v rámci úprav jednotlivých zastávek se tak po prověření děje. Pane primátore, pan Jaroslav bydlí v oblasti Nových Sadů. Tato oblast byla v roce 1997 značně postižena povodněmi a vznikly obrovské škody. A v této souvislosti pana Jaroslava zajímá, zda při velké vodě loni o Vánocích byl napuštěn poldr Žichlínek, který by měl Olomouc ochránit před povodněmi. Tak ten samotný suchý poldr Žichlínek, který geograficky leží nedaleko Lančkrouna na toku Moravské Sázavy, je samozřejmě jednou z těch celkových opatření pro zadržování vody v krajině, která by se jinak právě prostřednictvím těch dílčích přítoků řeky Moravy a dalších vlastně dostala až na úroveň Olomouce. Já jsem prověřoval, protože to není samozřejmě v dosahu nejenom města Olomouce, ale ani správního obvodu našeho města u kolegů z povodí Moravy, jak vlastně v rámci vánočních povodní nebo těch dešťů tento suchý poldr vypadal. Opravdu došlo k tomu, že se výrazně naplnil, to znamená, že výrazná část vody, která by jinak odtekla po proudu těch jednotlivých toků a skončila vlastně v Olomouci, byla zadržena přímo v tomto území. Tím zmírnila, nikoliv zabránila vlastně, ale zmírnila ten samotný průtok městem Olomouci i rozlivu řeky Moravy, takže se ukazuje, jak důležité vlastně je budovat ty protipovodňové opatření na celé soustavě nejenom řeky Moravy, ale také jejich přítoků, a tato stavba, která je jednou z největších svého druhu možná ve střední Evropě, tedy i letos nebo loni na konci roku prokázala, že takovéto opatření konec konců, které budujeme i tady na Olomoucku, svůj smysl dávají a do budoucna dávat budou. Fungovaly a nebo nefungovaly kamery městského bezpečnostního systému v centru města na Silvestra? A jak to bude s kovovými pahýly v dlažbě na ulici 28. října? Dozvíte se už za týden v otevřené radnici. Mějte se moc hezky.